Dobrý večer, vážení přátelé, dnešními hosty, protože jsou dva, studia Beta Svobodného rádia, je v první řadě vámi známý Josef Skála a vedle něho, tedy po Skypeu to máme dneska, je spisovatel Jiří Šifrín, který napsal opravdu skvělou knížku Bůh synergie, kde jsme se mohli, kdo to četl, dočíst právě fakta, které on získal o katyňském masakru. A protože to je všechno trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit, tak já bych v první řadě oba dva pány přivítal. Pane Šifríne, přeji vám dobrý večer. Pepo, tobě přeji dobrý večer. Taky ty už seš tady starý známý. Hezký večer tobě i posluchačům. Tak ještě bych poprosil, abyste vždycky hovořili po jednom. Tak, ten záležitost je stará téměř 80 let. A v poslední době, jako většina se ohýbá a otáčí historie, tak já bych poprosil teď tebe, Pepo, kdyby si trochu přiblížil, co se to tam údajně v té Katyni, ono to bylo vedle Katyně teda, co se tam stalo. Potom bychom dali prostor panu spisovateli Jiřímu Šifrinovi. Děkuji za slovo. Já bych napřed kategoricky chtěl vyjádřit svůj vlastní motiv a věřím, že to je i motiv kolegy Šifrina. My jsme nepřišli něco apolitický hlásat, dogmaticky prosazovat. Nám nesedí a nejsme v tom zdaleka sami, když někdo fabuluje z účelových hledisek, a ta hlediska jsou velmi nepěkná, když má velké díry v argumentaci a když zuby nechty se pokouší prostě vytvářet určité konstrukce, jimž se v americkém žargonu říká obrazy nepřítele a sleduje tím velmi nepěkné cíle dneska, v podstatě cíle, které mohou hrozit i válkou. A já osobně nehodlám něco na 1000% tvrdit. Já jsem se prostě rozebral v celé té kauze určitým způsobem. Narazil jsem na mnoho a mnoho rozporů a vyslovených falzifikací v tom, jak se to podává. A věřím, že těm se právě můžeme věnovat, ano, abychom zkouskovali celou tu prostě legendu, která dneska se má za jistou a garantovanou. A z toho povím soudu pro posluchače vznikne celá řada minimálně otazníků, pochybností a já věřím, že i v druhé části, jak to v tomto pořadu bývá zvykem, se ozvou posluchači a budeme moct reagovat na jejich otázky. A teď kratice k tomu, jak to vzniklo. Několik dní v podstatě po porážce hitlerovských armád u Stalingradu na Prahu roku 1943 se v nacistickém propagandistickém aparátu začala připravovat kauza Katyň, takzvaný katyňský masakr. 13. března se dokonce do Smolenska, což je 14 kilometrů od něch Kozí hor či obce Katyň, stavil Adolf Hitler. Josef Goebbels, ministr propagandy, to celé prostě režíroval. A byla na místo vyslána jakýsi tým odborníků v uvozovkách, vedený jakýmsi profesorem Buchcem, což byl šéf příslušných útvarů skupiny armád Střed a plukovník SS. A oni provedli údajnou exhumaci obětí uložených v hromadných hrobech a vytvořili legendu, že tito údajně všechno polští důstojníci byli zavražděni sovětskou NKVD na jaře roku 1940 a to pustili prostě do oběhu jako velikou kauzu. Té exhumace se nuceně účastnili i odborníci ze zahraničí, například profesor Hájek z Českého, z tehdejšího protektorátu a doktor Markov z Bulharska. Méně známou součástí toho všeho je fakt, který se objevil, alespoň já jsem ho objevil poměrně nedávno, a sice, že od samého počátku na vytváření té legendy spolupracovala i polská vláda v londýnské emigraci, přesně řečeno její ambasáda ve Švýcarsku. Pro řadu posluchačů známý sovětský agent Sándor Radó, on byl Maďar, lidé ho budou znát podle knihy Voládora,
že on měl tu radiostanici jaksi v odboji pod krycím názvem Dora, dával do Moskvy zprávy o tom, že v Bernu se peče jaksi společný určitý dokument nacistického aparátu a polské vlády v emigraci, která byla velmi protisovětská, vytvářející tuto legendu. Oni pak dávali dohromady různá čísla a tak dále, měli v tom všelijaké rozpory. Pro pobavení možná ta polská součást tohoto týmu s hrůzou zjistila, že v tom seznamu, který zpočátku dali dohromady, je 179 důstojníků, kteří žijí a mohlo by se to proláknout a tak dále a tak dále. Prostě vznikla tato legenda. Ta legenda žila pouze, řekl bych, mezi silami, které stály na straně nacismu a výrazně protisovětských antiruských seskupení. Teprve za studené války se kolem ní začalo točit i v mekartistickém táboře jaksi pokusy prohlásit ji za pravdu. Ovšem nikdy si ani ve Spojených státech nikdo nedovolil ji předložit nějakému soudu. A na přelomu 80. a 90. let, kdy Michail Gorbačov a jeho okolí se pokoušelo jaksi získat přízeň západních politiků tím, že se jim podbízelo brutálním přepisováním vlastních dějin, se k této Goebbelsovské verzi v podstatě připojilo i tehdejší sovětské vedení. A od té doby, jak si to trvá v tomto gardu, ta legenda je oponována velice kvalifikovaně řadou vědců, politických pozorovatelů a podobně. Já si mluvím dost dlouho, možná, že kolega Šifrin se ujme slova, tak toto byla zhruba geneze a my se pak asi vrátíme k těm všem bodům, které jsou problematické, rozporuplné či očividně sfalšované. Tak já bych teď poprosil právě pana spisovatele Jiřího Šifrina, protože on se tím masakrem zabýval taky a na rozdíl od nás laiků, kteří jsme si pouze přečetli, on měl možnost a hledal to v všech archiváliích a v té knize to fantasticky dokládá těmi archiváliemi. Pane Šifrine, jak vy se díváte na celý tento případ, který, jak to vypadá, byl zkonstruován nacisty a Goebbelsem za podpory té, řekl bych, protiruské vlády se sídlem ve Švýcarsku? Maličko, to vás sídla v Londýně a ve Švýcarsku byla ta ambasáda. Omlouvám se, Vladimír. Takže takhle, ano. Byla to vláda v Londýně, ve Švýcarsku byla ambasáda, dobře. Tak prosím, pane Šifrine. Mně toto trošku zavádí do uvést to do trošičku širšího pohledu. Já řeknu, jak jsem se vlastně k té Katyni dostal a jaké byly moje takové ty první zjištění. Tedy svého času, a teď tady předesílám, že jsem nikdy netušil, že napíšu nějakou knihu natož o Sovětském svazu a ještě natož o Stalinovi, tak v jednu chvíli jsem začal mít nějaké problémy, že se mě některé věci začaly jevit kapánek přitažené za uši. Trošičku jsem se v nich začal rozebírat a prostě ono mě to najednou začalo přitahovat, ale právě proto, že se tam ukazovaly další a další divnosti. S tímto jsem se svého času svěřil jednomu kamarádovi a on na mě vytáhl velmi rychle a co říkáš Katyni? Já jsem řekl, že nic o tom nevím tenkrát, ale prostě udělal jsem si potom takový nějaký elementární průzkum a výsledek toho průzkumu jsem mu řekl 3:1, že to udělali Němci. On s tím byl kapánek nespokojený, tak já se ještě k tomu vrátil. Probral jsem si, že je to v podstatě kriminalistická záležitost, takže potom jsem probral zbraně a takovéhle věci. A ano. Když jsme spolu mluvili příště, tak mu říkám 10:1, že to byli Němci. V podstatě potom jsem ještě už takovouto jaksi vypracovanou už trošičku záležitost jsem přednesl na jakési diskuzi. Tam to bylo v podstatě smeteno a mně došlo, že vlastně to není až tak moc dobře vyargumentované. Takže jsem do toho šel znovu. To, co je vlastně v tuto chvíli v knize Bůh synergie, je v podstatě už tato mohutně přepracovaná verze. Řadu věcí jsem vypustil jako
už v podstatě vůbec nezajímavé, nové věci jsou tam zařazené. Takže můj názor je, vychází ze studia literatury, vychází ze studia dokumentů různých. Nakonec myslím, že jsem asi první, kdo vlastně zveřejnil ty dokumenty paketu číslo 1. Mám na ně oficiální souhlas ruského archivu. A já bych vás poprosil, tak, pane Šifine, kdybyste se právě k tomu paketu číslo 1 vyjádřil a vysvětlil nám ho. Pak bychom dali slovo zase Josefu Skálovi. Paket číslo 1 je zajímavá záležitost, která pravděpodobně, my to vlastně nevíme. Ono potíž je v tom, že že tady probíráme jednu záležitost, dokonce bych řekl, že jednu z klíčových záležitostí ideologické války proti Sovětskému svazu, jednu ze dvou nejdůležitějších, a tato záležitost v podstatě vznikala zřejmě v průběhu dlouhých desetiletí. Zřejmě už od dob Chruščova. Ono ku příkladu jsem našel takovou dosti bizarní informaci, že již někdy v dobách, že již někdy Chruščov prostě se setkal někdy, tuším, že nevím, kdo to tenkrát šéfoval Polsku, asi Gomulka, myslím, že tam je jméno Gomulka, je to uvedeno v knize. A ano, je tam Gomulka. Mu, že prostě vezme tu Katyň na Sovětský svaz. Je otázka, proč vůbec s takovouto věcí přišel. Je otázka také, jestli zatím už tehdy byly nějaké dokumenty. V podstatě v té literatuře, co jsem probral, z ní vyplývá, že minimálně jeden z těch dokumentů, které později vytvořili ten takzvaný paket číslo 1, tak mohl existovat již právě někdy v těch 50. nebo na přelomu 50. 60. let. Další dokumenty byly pravděpodobně, jak to tak vypadá, s největší pravděpodobností vyrobeny až někdy na přelomu 80. 90. let a měly původně posloužit v nějakém soudním případu v rozpadajícím se Sovětském svazu. V podstatě šlo o jednu z takovou záležitostí, které měly jaksi právně rozvrátit Sovětský svaz jako takový. A později byly tyto dokumenty takzvaně objeveny, konkrétně hlavním ideologem Gorbačovovým Jakovlevem. A od té doby se v podstatě, dá se říct, s nima otlouká Rusko, co to jde. Ale tam jste v té knize taky uváděl, že jsou tam v tom paketu číslo 1, teda aby jsme řekli, paket číslo 1 je materiál písemný, který je zřejmě vyroben a ex post, ale že jsou tam právě dokonce datové a faktologické nesrovnalosti, které vypovídají o tom, že to je uměle vytvořené falzum. Tak to. Ono, zkuste si, jako ti, kteří mají tu knížku, ty tam vlastně mají ty sice černobílé, ale prostě otisky těch dokumentů. Ano. A doporučuji vzít si A4-kovou čtvrtku, dát si ji před sebe tak nějak volně na stůl a s velkým rozmachem, protože ty písmena jsou poměrně veliká na ní, tak s velkým rozmachem se na té čtvrtce podepsat. Jako praváci. Už třeba ten způsob, jak jsou ti lidé podepsáni na tom dokumentu, prostě v žádném případě neodpovídá tomu, jak by se ti podepsaní tam podepisovali. Kdyby ten byl pravý. Kdyby ten dokument byl pravý. No, takhle, on byl pravý v rámci svého sfalšování. No. Ale jde tam o to, že ten člověk, takhle, zadavatelem této práce byl pravděpodobně Jakovlev. My to nevíme, ale jaksi v ruské publicistice se má za to, že to byl Jakovlev. Dosti pravděpodobně. Ovšem, Jakovlev jednak teda, já říkám, že asi měl obě ruce levé, jednak prostě měl tam někoho šikovného, prostě, že jo, ty tajné služby v podstatě vždycky si někoho takového najdou, kdo takovéto dokumenty dělají. Ovšem ten, komu to dali, ten si byl vědom toho,
jakou špínu má provést a v podstatě proti své vlastní zemi. A proto do toho dokumentu, nebo do těch dokumentů, ono jich je prostě povícero, nacpal naprosté nesmysly. Ano. Jo, jeden případ jsou právě ty podpisy. Další případ, Stalin byl známý jako nesmírně precizní člověk. Člověk, který si dával pozor, prostě u něj to... On v dobách, ku příkladu za války, byl známý tím, že v rozkazech svých podřízených důstojníků opravoval gramatické chyby. Jo, k tomu si uvažme, že on vlastně nebyl Rus, on byl Gruzín nebo tedy Osetinec, a přesto on ruským důstojníkům a generálům opravoval gramatické chyby. No, a zde, když se podíváme na druhou stránku toho dokumentu, toho té takzvané pane Berijovy zprávy, toho nejslavnějšího dokumentu, tak tady najdeme, že v táborech válečných zajaců je 14 736 bývalých důstojníků, úředníků, statkářů a tak dále a tak dále. To je na druhé stránce. Na třetí stránce, teď abych to našel, je předložit NKVD SSSR. Případy válečných zajaců nacházejících se v táborech 14 700 lidí. Jo? Tedy na jedné stránce je 14 736, na druhé stránce je 14 700. To není jediný případ. Je tady další takový případ. Je tady, teď kde to je, na stránce číslo, myslím, že také dva, je tam 11 tisíc lidí, ne, 10, jo, teď to tu, 10 685 lidí a na druhé stránce je 11 tisíc lidí, jo. To si myslím, že u takového precizního člověka ten by prostě vyletěl ze dveří s něčím takovýmhle. To je jedna věc. Druhá věc. Existuje, že jo, dokument se buď podepíše, dokument podepíše jeho autor na jedné straně a na druhé straně většinou se předkládá nadřízenému, který ho parafuje. Tak tady máme tu bizarnost, že tento dokument je jak podepsán, tak i parafován oboje Berijou. To nějak si nestavit, jak by něco takového mohlo nastat, pokud by teda Berija nebyl totálně pod vás a nevím o tom, že by něco takového nastávalo. No a potom samozřejmě taková ta naprosto klíčová záležitost. Tady poslední odstaveček tohoto dokumentu říká, prošetření těchto případů předat na trojku v sestavě. A tady jsou tři lidi nějaký, Merkulov, Kobulov a Baštakov. No, je tam drobný problém. Totiž tento dokument pochází z 5. března 1940 a 17. listopadu 1939 byly v Sovětském svazu, 1938, pardon, byly v Sovětském svazu trojky zakázány. Jo? Žádná trojka, neexistuje žádný dokument, podle kterého by v roce 1940 mohla jakákoliv trojka vzniknout. Jo, to je dost podstatná záležitost. K tomu, pokud, že jo, to jsem až tak moc nezvala, teďko takhle do diskuze se to dá nadhodit, je tam taková krásná věc. Ty dokumenty, které jsou tu uvedeny, jsou v podstatě čtyři. A jeden dokument je z 5. března 1940, budiš, druhý dokument je také z 5. března 1940, taky ještě, řekněme, se to dá zkousnout. Třetí dokument, který vypadá jako strojopisná kopie toho druhého, je z 27. února 1959 a do toho je docela bizarní ten čtvrtý dokument, který je uveden, že byl sestaven 3. března 1959 a do úřadu Chruščova dorazil 20. března 1965. Tak a teď to je jeden fakt. A teďka, pánové, já bych ještě se chtěl, aby Josef Skála nám vysvětlil,
v podstatě už nesmyslnost celého toho místa, protože v době, kdy měli údajně, pak se dostaneme ještě k těm ostatkům, ale v době, kdy měly být údajně ty vraždy takovéhle masové prováděny, tak za prvé by to nestačilo a za druhé, ono tam bylo nějaké rekreační zařízení, které bylo plné lidí a bylo to tak těsně, že by to ty lidé museli vidět. Josefe. Říkáš to správně, Vladimíre, těchto argumentů je moc. Já začnu tím, co říkáš. V roce 1940 byla tam stála vilka nebo dům tohoto typu, který byl rekreačním zařízením NKVD, tedy tehdejší tajné policie. Bylo to místo, kde každé léto bylo v blízkém okolí několik pionýrských táborů. Pouhých 200 metrů od onoho hromadného hrobu, který potom aranžoval nacistický aparát, vedla nosná silnice, prostě první třídy, velice frekventovaná silnice. Ty hroby byly zhumovány na počátku roku 1943. Ten tým německý za účasti zahraničních přinucených odborníků tam dlel od března do tuším 7. června 1943. A tvrdil, že našel po kapsách těch polských důstojníků osobní doklady, všelijaké kvitance, peníze, další věci tohoto typu. U sovětských válečných zajatců platilo, nebo pro zajatce, zajaté sovětskou armádou, sovětskými úřady, platilo, že všechny tyto dokumenty jim byly odebrány. Příslušná norma platila od roku 1931. Tam záměrně v těch kapsách byly nalezeny údajně dokumenty, které končily někdy tím březnem 1940. Jenomže nacistický aparát provedl exhumaci pouze částečnou a když na místo dorazila sovětská skupina za účastí některých zahraničních expertů, a to bylo po osvobození Smolenska a toho okolí, pokud se nemýlím, tak se tak stalo v září 1943, tak byla ty znovu jakoby pohřbené ostatky domněle polských důstojníků, domněle zavražděných NKVD, byly znovu exhumovány a bylo zjištěno několik pozoruhodných věcí. Za prvé, spousta těch ostatků nebyla vůbec nějak pitvána ani zkoumána. A za druhé, v kapsách a součástí toho, co měli na sobě ti polští důstojníci, tam se nalezlo spousta dokladů, které byly až z roku 1941. Tedy z doby, kdy už tam sovětská, z druhé poloviny 1941, kdy tam sovětská armáda nemohla být, protože tam k tomu průlomu na frontě došlo velmi rychle a Smolensk byl okupován Němci, pokud se nemýlím, už někdy v koncem července roku 1941. Došlo tam několika dalším pozoruhodným zjištěním a o tom jednom velmi neuroticky komunikoval sám Goebbels s týmem, který byl na místě. Tam se totiž zjistilo, že byly použity náboje o ráži, kterou sovětská armáda ani bezpečnostní složky nedisponovaly. A že se jednalo o docela konkrétní nábojnice firem GECO a R2VS, které byly ráže 6.35 a 7.55. Sovětské pistole obou typů, kromě těch velkorážných, byly ráže 7.62. Čili bylo zřejmé, že to nemohla být sovětská NKVD. Já ti teď skočím, Josef, do řeči, promiň, ale ono se traduje, že všichni ty polští důstojníci byli střeleni pistolí do týla. Proto taky se hovoří o těch nábojnicích, že? Ano, do týla jistě, to je způsob, je to nechutné téma, omlouvám se, když si ho vznesl. Je to relativně, jak to tak říct, no, ten člověk nevidí do tváře toho, kdo ho zabíjí. Je to způsob, který se používal leckde. Ano. A ovšem toho bylo nalezeno víc. Řada těch polských těch ostatků, Poláků, měla svázané ruce provazem, který je v podstatě na bázi papíru.
Takový provaz v Sovětském svazu k dispozici vůbec nebyl, nikdy. V Sovětském svazu byl pouze konopný provaz. Za další, k masovým popravám, vůbec k popravám někde v lese, tím spíš poblíž pionýrského tábora a podobně, v Sovětském svazu vůbec nedocházelo. Pokud byli lidé popravováni v Sovětském svazu, zejména tohoto typu, tak tomu docházelo ve vězeních a no, příslušných zařízeních, tedy ve skrytu od širší veřejnosti a pak nějakému jejich pohřbívání a tak dále. Tady je scenérie, která zcela odporuje všem ostatním nálezům o tom, koho kdy NKVD a, nebo jiné sovětské složky prostě popravili. Já možná ještě, už jsem si vzal slovo, pár čísel, která také dokreslí jaksi celý rámec. Když bylo Polsko napadeno Hitlerem počátkem roku 39 a 17. září a 17. září, poté, co polská vláda utekla do emigrace do Rumunska a státní moc se zhroutila, vyrazila sovětská vojska až po Kurzonovu linii, tedy linii stanovenou britským ministrem zahraničí, ano. Jako směrodatnou pro to, kam až má sahat území sovětské, tak do, řekl bych, zajetí, byť to zpočátku nebylo ani úplně zajetí, sovětského padlo zhruba 125 tisíc polských vojáků a důstojníků. A teď je zajímavé se projít tím, a to je doloženo, co se s nimi stalo dál. Zhruba polovina byla okamžitě propuštěna domů, to byli ti, kteří pocházeli z území východně od Kurzonovy linie. Těm bylo řečeno, běžte domů. Vy tady jste tady doma, tak běžte domů. Ti ostatní byli do, jestli se nemýlím, listopadu, považováni nikoli za válečné zajatce a stali se jimi teprve poté, co polská emigrantská vláda vyhlásila válku Sovětskému svazu a vyhlásila ji proto, že Sovětský svaz připojil Litvu a oni, Poláci, považovali část Litvy za svoje vlastní území. A pak to mělo pozorovný vývoj. Dneska se nám zatlouká, že na sovětském území vznikly dvě velké armády, které se tak či onak zapojily do boje proti fašismu. Připomínám, bylo jich 125 tisíc, těch, kdo padli nějak do sovětského zajetí, ale armáda generála Anderse, pro západního polského důstojníka, čítala zhruba 75, možná i 75 a půl tisíce příslušníků a odešla právě v době stalingradské bitvy přes Irán do zahraničí. Nikdo ji neskřivil ani vlas a byla dokonce vybavená z části výzbrojí, prostě oděta, Sověti se o ní postarali a nechali ji v nejkritičtějším okamžiku své obrany proti fašismu odejít do zahraničí. Byla tam také Berlingová, což byl, řekněme, ne tak prozápadní korpus. Ta se mimochodem podílela na osvobození Varšavy a také na dobytí Berlína. Tam měla také několik desítek tisíc příslušníků, pravda, hlavně z řad, řekl bych, etnických Poláků žijících na sovětském území, včetně těch, kteří předtím rukovali do sovětské armády v letech 39, 40, 41 a podobně jako v případě našeho Svobodova sboru, někteří bojovali už v řadách sovětské armády a když Svobodová jednotka vznikla, bylo jim umožněno přejít do československé armády bojující proti fašismu. Tak a teď jsou k mání, už tím budu zdržovat jenom krátce, i věrohodné doklady o tom, kolik těch Poláků kde bylo i později. Například téhož Berry, tentokrát nesfalšováno, je zpráva z vedení sovětskému z listopadu 1940, která uvádí, že v Sovětském svazu se stále nachází 18 297 zajaců polských a z části českých, malé z části českých. Zdůrazňuji, v listopadu 1940 a Tento dokument obsahuje jako přílohu jmenný seznam všech. A legenda o katyňském masakru, že domněle provedeném NKVD, říká, že tam bylo tam a v některých dalších místech okolí pozabíjeno 25 tisíc polských důstojníků. Polských důstojníků 25 tisíc ani nikdy na sovětském území nebylo. Nejvyšší počet, který tam nějak se nacházel po tom 17. září 1939, podle všech věrohodných dokladů, je někde v řádu 9500, 9600. A teď možná ještě jeden moment, jeden prvek k tomu, o čem hovořil kolega Šifrin. Ty dokumenty, očividně z části minimálně sfalšované z toho paketu 1,
A předané i polské straně potom prezidentem Medvěděvem, když v tom mezidobí na přelomu prvního a druhého desetiletí tohoto století byl prezidentem nikoli Vladimír Putin, ale Dmitrij Medvěděv, obsahují, ano, obsahují určitou dokumentaci z NKVD, ale tam nikde není jeden jediný řádek o rostucích a popravách. Ani jeden. To jsou dokumenty, které zachycují, jsou logistické dokumenty, ty zachycují, že nějaká tak určitý počet lidí je přesouván z místa na místo, ale nikoli k nějaké popravě nebo trestu. Oni totiž stavěli v tom zajetí, stavěli strategické některé objekty, hlavně silnici Minsk-Moskva a rovno Lvov, tuším, a tak dále. A tam byli prostě přiveleni, čili z toho, já to možná už mluvím dlouho, tak chci zdůraznit následující. Neexistuje jeden jediný doklad od rozhodnutí, že by někdo rozhodl, že mají být tito důstojníci popraveni. A v sovětském, jaksi tehdejší mašinérii, toto bylo jaksi drženo v velice pedantickém režimu. Paradoxně, jednou utekl z toho zajateckého nějakého tábora řadový polský voják, na útěku byl zastřelen a o tom existuje celý tlustospis. A tady je řeč o 25 tisících údajných prostě polských důstojníků povražděných a není o tom nikde jediná zmínka. A když jsme u toho, tak neexistuje také jedno jediné soudní rozhodnutí potvrzující tuto legendu. Nikdy se ho nikdo nedomohl v Rusku, mimochodem. Ve Spojených státech, když za McCarthyismu se z toho udělalo velké téma, nikdy si nikdo netroufl s tím jít k soudu a popravdě řečeno, ani Evropský soud pro lidská práva, když skupina Poláků se dožadovala odškodnění za Katyň, tak tento soud jim nepřisoudil nic, vzal v podstatě na vědomí, co oni tvrdili a v podstatě ani nepotvrdil tu jejich verzi. Takže i to jsou, řekl bych, fakta, která dokreslují docela šťavnatě, co z toho můžeme považovat za faktum a co z toho jsou legendy vyfutrované často velice podezřelými rádoby dokumenty. Tak a pane Šifrine, k vám, vy jste tam v té knize taky o té Katyni uváděl i rozpory. Já se omlouvám, že se o tom morbidním tématu zase vracím, ale rozpory o stavu těch ostatků vzhledem k tomu, kdy to mělo být spácháno. Tam byly ty pitevní nějaké protokoly a tak dále. On to částečně už naznačil Josef Skála, tak kdybyste nám o tom mohl povědět, co jste zjistil vy? Takhle, v této záležitosti bych odkázal na knihu československého patologa doktora Hájka, který se vlastně účastnil toho německého vyšetřování v té Buchcově komisi. A on vlastně v té knížce popisuje i, jak se rozhodoval, jestli tam vůbec pojede. Potom tam popisoval celou tu cestu, všechno, co tam bylo. A je tam rozebráno i jsou tam rozebrány i ty záležitosti prostě stavu těch mrtvol. V tuto, tak to musím říci, že mě dalo velmi hodně práce, že a než jsem tuto knížku vůbec nalezl, ta prostě jako kdyby ta se propadla do země, ale nakonec něco se našlo. Fakt je, že to, co jsem našel na internetu, to bylo z ruského webu, byl to projekt Pravda o Katyni pana Strigina, tak tam je vlastně česko-ruský souběžný text této knihy, nebo byl, tento web už také neexistuje. A z toho jsem vzal text, který se v tuto chvíli nachází na webových stránkách. Později se mi teda ještě, mi tam přišel ještě další. Prostě pokud si pamatuju, doktor Hájek tam říká, že
Vzhledem k podmínkám přírodním, to znamená, že když se podíváte na tu mapu, tak poblíž tekla řeka, jsou tam mokřady, Ano. jezera a takovéhle věci, takže prostě v těch hrobech muselo být mokro. Jak on říká, že vzhledem k těm podmínkám, které tam předpokládá, není možné, aby ta těla, tak jak je exhumovali, byla vlastně po 3 léta uložená v půdě. On říká, že byli ve stavu, že to odpovídalo tak 1 létu. Jde o to, že pokud byli popraveni v březnu nebo dubnu 1940, tak tam máme léto roku 40, léto roku 41 a léto roku 42. Na jaře 43 provedli Němci tu exhumaci a přišla tam ta Buchcová komise. Pokud je popravovali Němci, tak je popravovali na podzim roku 1941 a je tam jediné léto 1942. Na jaře 1943 tedy Němci exhumovali. Tedy podle názoru doktora Hájka jako zkušeného soudního patologa stav těchto mrtvol odpovídal 1 létu pobytu v zemi. Tak to je to tam, tak to vlastně doktor Hájek uvádí. On tedy uvádí ještě další věci. On uvádí i to, že v podstatě velký problém byl v tom, že neměli žádný srovnávací materiál. To znamená, že nikde tam v okolí, vulgárně řečeno, nevyhrabali mrtvolu, která by tam byla přibližně stejnou dobu. Jestli to takto stačí, jinak dneska už je prostě možné najít na internetu tu jeho knihu a je možné si to přečíst. Tam je prostě to rozebrané poměrně podrobně. Já myslím, že je to dokonce i dost odborně na to, aby se za to vzali třeba znalci v tomto oboru a mohli to posoudit. Vy jste ve své knize, pane Šifríne, zpochybnil i ty počty těch mrtvých tam. Jo, to je svérázná záležitost. Tady takto, tady nám hrozí, že se zamotáme do dosti složité záležitosti. O co jde? Jde o to, že Němci poblíž tady této lokality, tuším, že obce Gnozdovo, vybudovali bunkr, vybudovali velký bunkr, který odkud v podstatě měli řídit nějaké vojenské operace. A místní lidé měli, jak si, nebo si mají pamatovat, že prostě při výstavbě tohoto bunkru byli právě použiti ti zajetí Poláci. To je jedna věc. Jenomže ono původně, pokud se jednalo o ty sovětské původně zajatecké tábory, potom v podstatě, to teď asi taky nebudeme rozebírat, to je kapánek složitější, prostě došlo tam ke změně postavení těchto lidí z určitých důvodů, z válečných zajaců v podstatě na potrestané a byly umístěny do jakýchsi trestních pracovních táborů. Ty tábory byly 3. Jeden se nacházel někde na té silnici Moskva-Minsk, druhý se nacházel někde tam zřejmě kousíček vedle a třetí se ještě nacházel někde na druhou stranu. Nebyli přímo v této lokalitě, kde nakonec byli popraveni. A tam byly nějaké počty lidí. Mám ten dojem, že se říká, no, byly tam nějaké počty lidí. Jenomže tady ty počty lidí, které jsou popraveny vlastně v místě toho dětského tábora, ono totiž to popraviště je přímo v areálu toho dětského tábora, který se podle výroční zprávy Promstrachkasy Smolenské, tedy Smolenské pojišťovny, konal i v červnu roku 1940, to znamená, že už po té údajné popravě, což je naprostý nesmysl, tak
Oni tam byli nějakým způsobem svezeni. A teď je otázka, co všechno tam svezli. Protože tady se nám pravděpodobně motá několik věcí dohromady. Jednak zřejmě Němci se s těmi Poláky až tak moc příliš nepárali ani na frontě, ani prostě potom v zajetí vůbec nikde. A oni to, že řekněme si to na rovinu, to tady ještě nepadlo. Prostě my jsme slovanští podlidé pro... Ano, ano, to je důležité. ...oproti té arijské rase. Teď jsem o tom chtěl hovořit. Tudíž tady nebyl nejmenší důvod se nějakými takovýmhle natož důstojníky nebo jo, právníky, doktory, úředníky a tak dále zabývat. To bylo nežádoucí. Takže ti oni skutečně končili poměrně rychle v těch hrobech. A když potom vymýšleli, jak to tady spáchat, tak je dost pravděpodobné, to vyplývá z vyšetřování Burděnkovy komise, že tam sváželi mrtvoly odinuť. A je prostě možné, že oni prostě někde, tak jak někde postříleli prostě nějaké Poláky, tak to potom vyhrabali z toho ty důstojníky a podůstojníky, že prostě je tam odvezli. To je jedna věc. Je tam ještě jeden fantastičtější případ. Stalo se, on to byl vlastně důsledek té polsko-sovětské války, že sovětské Rusko ztratilo tady tu oblast toho Krasnoruska, tedy západní Bělorusko a západní Ukrajina, a Poláci tam ve své podstatě rozpoutali teror. Já jenom dodám, že ta válka, pardon, pane Šifrine, jenom pro posluchače dodám, to byla válka s Pilsudskou armádou. Ano, ano. Tam šlo o to, že samozřejmě Polsko tedy tato území okupovalo, zavedlo tam svoji správu. Řekněme, to by nebyl až takový problém. Problém byl v tom, že tahle ta takzvaná polská správa v podstatě začala terorizovat místní obyvatelstvo. Spousty lidí o tamtud uteklo a zřejmě dost velká komunita se sešla někde v prostoru Slezska. A tito lidé si dovedeme představit, jak byli asi vůči Polsku naladěni. A potom, když probíhala polsko-německá válka, tak údajně tito lidé, už samozřejmě jako občané Německa, byli mobilizováni do německé armády, akorát Němci pro ně vymysleli takové zajímavé kouzlo, že je oblíkli do polských uniform, ovšem vyrobených v Německu, a měli být určeni do Varšavy na boj muže proti muži. Potíž je v tom, že tyto polské uniformy mají jinou strukturu tkaniny než skutečné polské uniformy. I takovéto uniformy jsou prostě zde mezi těmi pohřbenými v té Katyni. Jo, tedy tady je takový názor, toto je skutečně v podstatě varianta, toto je hypotéza, předpoklad, domněnka, že Němci, když teda nakonec v podstatě tu Varšavu nějak zvlášť dobývat nemuseli, protože ty Poláci naprosto vzorně utekli, tak už nevěděli, co s těma vojákama, byli pro ně zbyteční a tak je prostě tady taky popravili. Jo, je tedy velkou otázkou, co všechno tam prostě je nastrkané. Tak teďka bychom se vrátili, pánové, já to vidím, že tenhle ten pořad je tak obsáhlý a už tady mám hodně dotazů, takže v podstatě se k němu budeme muset ještě vrátit. Ale teď bych chtěl od Josefa slyšet jednu věc. Proč za prvé se na tom podvodu podílel Chruščov a proč se na tom podílel Gorbačov a Jelcin? A pak bych chtěl, aby si pohovořil o svědectví Iljuchina. Takže jestli by si mohl k tomuhle tomu. Ano, tak jak Nikita Chruščov, tak Michail Gorbačov přeci svoji kariéru stavěli prvotně na, řekl bych, brutální skandalizaci svých předchůdců. Nikita Chruščov na tajném projevu na 20. sjezdu KSSS v únoru 1956 vykládal i takové nesmysly, jako že Stalin řídil válku podle globusu a že když Němci udeřili na Sovětský svaz, takže se leknul, chvíli běhal po Kremlu a křičel, že Leninovo dílo je
omlouvám se za slovník, prosráno, a potom, že se zavřel asi na 10 dní na té dače a čekal, že ho přijdou zatknout. A přitom existují dokumenty o tom, že od prvých chvil trávil v té své kanceláři 16 až 18 hodin denně prostě a tak dále. Michal Gorbačov to dovedl ještě dál. Ten celou sovětskou historii v podstatě polil jakýmisi fekáliemi. Podbízel se tím svým západním partnerům v domnění, že ho snad vezmou za rovnocenného partnera. Nakonec skončil jako reklamní šašek na tašky Louis Vuitton a jakousi italskou mraženou pizzu. Takže takhle oni s těmi svými mouřeniny prostě zachází. Pokud je o, teď se dostanu k tomu Iluchinovi. Ano, když se začalo hauzírovat počátkem 90. let tím, že se objevily nějaké nové dokumenty a tak dále, tak nedlouho na to ruský poslanec Viktor Iluchin předstoupil před média a řekl, že byl navštíven jedním pracovníkem bezpečnostních složek, který mu v důvěrném režimu doložil, že řada dokumentů se fabrikuje dodatečně a ukazoval mu jednotlivé konkrétní příklady. Uvedu jeden, ten je zvlášť legrační. Jak to tak chlapci dodělávali rychle, tak například do dokumentu datovaného na přelomu 30. a 40. let vepsali titul Stalinové jako tajemníkový UV komunistické strany Sovětského svazu, že ta strana se takto jmenovala až od 19. sjezdu v roce 1952. Ano. A tento pracovník bezpečnosti tomu Iluchinovi také otevřeně řekl, že cítili povinnost do těch dodatečně fabrikovaných lejster vnášet záměrně takové, řekl bych, takové chyby, které na první pohled těm, kdo je budou číst později, na první pohled napoví a umožní doložit, že se jedná o falzifikát. Takže tak to je, to se týká i toho dopisu, který údajně podepsal Alexandr Šeljepin, šéf KGB v roce 59, a adresoval ho Chruščovovi. Jiří Šifrin se tomu šťastí zmiňoval. Tam jsou uvedeny, a také Beriův dopis domnělý z března 40, tam jsou chyby, pokud je o mechanismus, jako nebo platné normy. Nejenom, že nebyly trojky, dokonce nebyly, neexistovalo už ani to, čemu se v původním smyslu říkalo Asoboje Savišťáně, tedy jakýsi zvláštní tribunál. Pepo, prosím tě, vysvětli posluchačům, co to znamenaly trojky. Ano, vysvětlím rád. To bylo v době toho jaksi, zepětí let 37-38, kdy se rozhodovalo o další orientaci Sovětského svazu. A k velkému překvapení možná řady posluchačů, to byly právě Stalin, Molotov a lidé tohoto, řekl bych, zaměření, kteří po přijetí nové sovětské ústavy z roku 36 chtěli prosadit i nový volební zákon. A ten volební zákon by umožňoval alternativní kandidaturu vůči těm, kdo budou navrženi prostě stávající mocí, komunistickou stranou, státní mocí a tak dále, aby je mohli navrhovat, co já vím, odbory, ženské organizace, mládežnická, sportovní a tak dále. Lidé typu Chruščova a jiných provinčních šéfů se toho strašlivě zalekli a vyrukovali z tezí, že hrozí velké kontrarevoluční spiknutí a povstání a vyžádali si jaksi velice tvrdou represi. A ta represe se rozjela skutečně v nepěkné míře. Tehdy byli šéfy těch represivních složek lidé jako Genrich, Jagoda a Ježov. To zastavil paradoxně pro někoho možná, zastavil až nástup Lavrentie Pavloviče Berii, poté, co tito dva prostě byli s ním skoncovali s jejich špinavými praktikami. Mimochodem Nikita Chruščov si vyžádal bianko, řekl bych šeky na popravu, dohromady více než 120 tisíc lidí. Ty jsi se ptal předtím, proč s tím vylezli Chruščov a tak dále. Chruščov měl ruce od krve až po lokty, z čistě karieristických důvodů, žádných politických, že by bránil sovětskou moc. A jakmile Stalin zemřel, tak on se pokoušel. On s celou tu teorií prostě kultu osobnosti se snažil to přehodit na jiné. No, ten Iluchin, že skočím ještě zpátky k tomu, předstoupil před novináře, řekl to, pak nějak velice brzy záhadně zemřel a celá ta kauza se nedostala jako dál. A já ještě, jestli dovolíš, Vladimíre, dodám několik málo dalších detailů. No. Jiří, to už hovořil Šifrin.
Když se někdo rozčiluje, jak se špatně nakládalo s Poláky údajně po 17. září 1939, tak nelze opomenout, že po té válce, po tom takzvaném zázraku na Vysle, kdy Tuchačevské jednotky nedobyly Varšavu a poté, co napřed Polsko napadlo, teda sovětské Rusko, pak byla protiofenzíva, Tuchačevský to přehnal, skončilo to špatně pro sovětskou moc a do polského zajetí padlo ke 100 000 sovětských vojáků. 50 a 60 tisíc z nich zahynulo buď na hlad, hlady, vysloveně nechali zemřít hlady, anebo prostě na brutální represi. A já k tomu dodám jedno číslo, které je třeba dodat pro úplnost. Podle svědectví lidí, jako byl Lazar Kaganovič, což byl jeden z členů tehdejšího sovětského vedení ve 40. 50. letech, došlo skutečně k popravám některých polských důstojníků, zdaleka nejenom armádních. Údajně mělo být celkem popraveno 3196 lidí, kteří byli souzeni a byli souzeni za antisemitské pogromy, za represi, vraždy a tak dále sovětských válečných zajatců, za represi vlasteneckých, demokratických, levicových prostě sil. Polsko bylo totalitním režimem za Piłsudského a za Becka. A tito lidé byli výkonnými články a jméno po jménu na základě prostě soudních procesů údajně mělo být 3196 za konkrétní skutky, nikoli nějaký masové střelby, kde si prostě v lese pár metrů od pionýrského tábora. Takže to asi se slušelo dodat. Tak a já bych teď požádal pana Jiřího Šifrina, aby vysvětlil posluchačům v podstatě, jak probíhaly ty ověřovací těch komisí, co tam všechno bylo za komise a jak se ztrácely dokumenty. Například jste ve své knize popisoval, že ty patrony se záhadným způsobem ztratily, protože zjistilo se, že podle nich by to nemohly být ti NKVD, ty většinou používali pistole ruské výroby Nagant a ty měli jinou turáži, jak říkal pan Skála. Tak kdybyste se k tomuhle mohl pojázit, pane Šifríne, tomu té manipulaci s těmi důkazy. Jasně, takhle, tam ono ve své podstatě ta manipulace probíhala v několika rovinách. Ono je obtížné to takhle krátce zhrnout, ale zhruba takto. Ku příkladu ty nábojnice v místech hrobů sbírali pracovníci takzvané polské komise, tam je polské komise Červeného kříže, která se toho zúčastnila pro německou stranu jako takový, dá se říct, mouření na špinavou práci. Tak tam pozbírali ty nábojnice, zdokumentovali je a potom je někdo ze členů té komise měl uložit. Na konci války je zničil. Takhle, tady je víc, tady prostě za uši bude tahat víc věcí, protože samozřejmě ty nábojnice, těch tam byly tisíce a těch se tam, ty se tam prostě museli nacházet, možná se tam dají nacházet dodnes, ale v zásadě nikdo je nehledá. Jo, už třeba to je zajímavé. Jinak pokud bychom se koukli po těch nábojnicích, po těch starých fotkách, které se dají najít na internetu, tak tam existují v zásadě dvě fotografie. Na jedné fotografii je, řekněme, těch nábojnic víc, na druhé fotografii, která je úplně ta samá, akorát je oříznutá. Chybí tam pár nábojnic. Zajímavé je to, že se jedná o nábojnice zjevně rezavé, jenomže Němci v roce 1940 vyráběli ještě pouze nábojnice mosazné, které by takto nerezavěly. Jo. Takže pokud se tam objevily nábojnice rezavé, tak už musí pocházet z té další, vlastně už spíš té válečné výroby, ano. Tedy Němci, pokud si pamatuju, vyráběli ocelové nábojnice od roku 1941. Takže je tam takováhle věc. Samozřejmě, co se týče třeba těch zbraní, tak Sovětský svaz používal zbraně 7,62. Konkrétně tehdy se používala pistole Nagant nebo revolver Nagant 1895. Ano.
který je zajímavý tím, že takhle je to taková trochu zvláštní konstrukce revolveru a je zajímavá tím, že já nevím, jestli ještě teďko, ale v dobách, kdy jsem prostě si provedl tohleto šetření, což už je tak minimálně 5-6 let zpátky, tak v té době ještě některé bezpečnostní složky ruské tuto zbraň používaly. Jo? Je považována za nesmírně spolehlivou, bezproblémovou. Byla to prostě vynikající zbraň, která vydržela ve službě více než 100 roků. Proti tomu německé pistole, které tam měly být a kterým se zásadně všechny takové ty soudobé informační zdroje naprosto vyhýbají, tak se jedná o pistole Walther PP, Polizei pistol, tedy pistole určená pro bezpečnostní složky, ráže 7,65. Tam je ten problém, že tato pistole má krytou hlaveň. To znamená, že pokud bych to používal na nějakou rozsáhlejší kanonádu, tak je dřív nebo později prostě přehřeju. Z tohohle hlediska je třeba, jsou ty ruské pistole na Gant podstatně vhodnější. Jo, další problém je v tom, že se tam, že takhle, pistole Walther PP nejsou až takový problém. Daleko větším problémem jsou pistole Walther P38. To je pistole kalibru 9 mm. Ty se tam také používaly. Potíž je v tom, že ty jsou identifikovány jako zbraně, které se podobají Mauseru, starému Mauseru. V podstatě Walther P38 byla navržena jako náhrada původní pistole Walther, zjednodušená a tak dál. Ale ona se vyskytuje ve dvou variantách. Ona se vyskytuje jednak ve variantě s kohoutkem, to jsou rané verze, které dneska nesou označení Walther AP, Army Pistol, tuším, že ji tenkrát Němci označovali, ale potom německá armáda si vyžádala konstrukční změnu a ty další série jsou vybavené kladívkem. A ty se právě už označují jako Walther P38. Potíž je v tom, že při této kanonádě, při tomto masakru, byly použity právě pistole Walther P38. Všechno tomu nasvědčuje. Nikdo to otevřeně neřekl, ale všechno tomu nasvědčuje. Walther P38 v provedení s kladívkem se vyráběly od června 1940. Zase, pokud si to dobře pamatuju, už je to pár let a myslím, že konkrétně tuto část jsem potom z té knihy vyhodil už jako takovou víceméně zbytečnou. Tedy to je, co se týče těch zbraní a munice. Kromě toho, pokud si pamatuju, jsem tam vyhrabal informaci, že některé nábojnice svědčily o tom, že byl použit v podstatě samopal MP41. Který se vyráběl od listopadu 1940. Jo, což ano. Zase vylučuje to, že by se to nějak si nedojdu představit, že by Němci měli takovou, nebo že by ne Němci, ale Sovětský svaz měl takovou časovou smyčku a dokázal v dubnu 1940 použít zbraň vyrobenou v listopadu 40. Jasně, jasně. Pánové, já vám zatím děkuji oba dva. Teď si dáme 4 hodinky přestávku. A protože tady máme spoustu otázek, tak po přestávce se budeme jim věnovat a já už to vidím teď, že se bude muset ten pořad ještě opakovat, protože spoustu a spoustu věcí se nestačilo říct, takže uděláme ještě další pokračování. Teďka bych si tedy dal přestávku, tu čtvrthodinovou, zůstaňte oba dva připojení a ve 4.9 se budu zase moc těšit na slyšenou. My také. My také. Děkujem. Ano, máme po přestávce a já volám pány Josefa Skálu a Jiřího Šifrína, jestli se slyšíme. Ano, já jsem tady taky. Tak, pánové, ještě jednou vám přeji dobrý večer a než dám prostor našim posluchačům, tak bych na vás, na oba měl poslední otázku ze studia. Po tom, co jsme si tady povídali, máte dojem nebo vědomostí, že ten masakr v té Katyni byl nebo nebyl a udělali to
podle všech těch informací Sověti a nebo Němci? To je ta zásadní otázka. Jak to vidíte vy dva? Kolega, já jsem vždycky měl slovo první, tak ať má slovo kolega. Dobře, tak pane Šifríne, prosím. Já mu to sice chtěl nechat takovou radost, ale takhle. Jak říkám, pokud mám vážit nějak informace, které mi došly a které jsem nějakým způsobem prostě vyhodnocoval, tak ono takhle, my jsme v podstatě tady probrali, dokonce řekl bych, že ještě jenom v podstatě jenom malou část těch, řekněme, důkazních záležitostí a jednu věc jsme zatím zcela opomněli a to je v podstatě otázka filozofická. Já to zatím jenom takto naťuknu, to je řekněme spíš na nějaké další záležitosti. Budeme se k tomu ještě nám věnovat. Kde skrývají, prosím? Budeme se ještě v dalším pořadě k tomu věnovat a to se potom můžeme věnovat té filozofické otázce, ale vzhledem k té vaší skvělé knize bych to spojil i se Stalinem, s osobností Stalina, jestli dovolíte, jako příštím pořadu. Jasně, to je možné. Tak to, já osobně si nedojdu představit, pokud vezmu v úvahu všechny informace, které mám, že by byla viníkem sovětská strana. Vyložení tímto způsobem, ale je to otázka, řekněme, posuzování samotného stavu hrobu. Takhle, ona je to záležitost velmi složitá. Tady totiž právě, upřímně řečeno, tato otázka se mně zdá v tuto chvíli předčasná. Ona by to byla spíš, my bychom skutečně asi měli napřed probrat ty záležitosti filozofické. Ano, protože tady se takto. Tady jde o to, že v podstatě každá společnost má nějaký filozofický základ a tento základ nějakým způsobem ovlivňuje chování obyvatel. A ono vlastně nejen chování obyvatel, chování prostě celého lidu a vlastně i státu, který toto společenství vytváří. A tady jde o to, že my dneska žijeme v liberální společnosti, jenomže takhle, co to je vlastně liberální společnost? To je takhle, tady jde vlastně o záležitost, která mě samotného teda velice překvapila během toho mého studia, bylo to v samém závěru, ale řekl bych, že to dost podstatně změnilo mnoho mých pohledů. Tady jde o to, že v podstatě dneska to chápu tak, že liberální společnost se od té tradiční společnosti odlišuje jednou drobnou věcí. Totiž tím, že neuznává mravní zákon. A my dneska tu liberální společnost máme. Jenomže ve své podstatě to znamená, že liberální společnost osvobozuje jedince od morálky. Ale to také znamená, je otevřeně řečeno, že já mohu lhát i krást. Jo? Ano, a pokud to můžu já, tak jsem v podstatě, mě to nutí očekávat to samé i od ostatních. A to znamená, že toto bude dost výrazně ovlivňovat moje chování jako takové. Já, co jsem zjistil, říkám ke svému velkému překvapení, tak že sovětská společnost je vznikla, utvářela se a vlastně dlouhou dobu fungovala jako společnost, jako v podstatě, dá se říct, reinkarnace tradiční společnosti zde v Evropě. To byl ostatně hlavní důvod, proč se tato společnost stala cílem všech těch velmocí, což jsou samozřejmě všechno liberální státy. A teď my tady máme vlastně problém v tom, to bude obrovský problém především těch mladších lidí, že vlastně to, co jsme znali jako sovětskou společnost, to, co jsme znali jako socialistický tábor, to, co bylo Československo, tak to byla právě tato tradiční společnost. A ta jaksi ve své podstatě, i když my třeba v těch 60., 70., 80. letech už jsme to tak neviděli, proto říkám, pro mě samotného to bylo velké překvapení. V podstatě tato tradiční společnost hledí na sebe, na to společenství
těch svých členů jako na bratrstvo, což je úplně jiný pohled, než který má ta liberální společnost. Pokud se chceme zabývat tou liberální společností, tak naším filozofem bude Hájek, bude Hobbes a budou prostě tito lidé, jenomže my máme v podstatě velký problém podívat se, co to je ta tradiční společnost. Takže my pokud budeme soudit nebo usuzovat, jak to asi bylo kolem Katyně, tak my prostě musíme vzít v úvahu i tuto skutečnost. Jo? A potom, upřímně řečeno, se nám to celé posouvá ještě někam úplně jinam a víceméně asi základní otázka, která tam nastává, která se otevírá, je, co se pro Boha tak strašného stalo, že ve své podstatě právě ti, kteří vedli Sovětský svaz, tyto své vlastní ideje vlastně zradili. Tedy já to asi ukončím touto otázkou. Tak Josefe, prosím. Zkusím krátce, kolega Šifrin, nás toho zajímavé téma, o tom asi opravdu někdy. Jistě ano. Takhle, sovětská bezpečnostní moc a vojenská moc popravy tohoto typu nikde a nikdy za války nedělala. To je prostě naprosté unikum. Kdyby to byla pravda, tak je to naprosté unikum. Masové popravy v terénu, abych tak řekl, do hromadných hrobů, to je čistě německá jaksi metoda. Na území pouhé Smolenské oblasti německá nacistická mašinérie povraždila 433 tisíc lidí, drtivá většina jsou civilisté, a tyto hroby byly identifikovány a prokazatelně šlo o oběti nacistického teroru. Všechny domnělé důkazy těch, kdo tvrdí, že to udělala sovětská NKVD, jsou na vodě. A já neznám jediný z těch takzvaných důkazů, který by nebyl významně zpochybněn, ne, generálně zpochybněn, fakty, z nichž některá jsme zde uvedli a některá můžeme uvést v kterémkoliv příštím pokračování, abych nezdržoval. Já to vidím takhle. Tak ano, já se určitě s vámi oběma domluvím na dalším pokračování a teď jdeme na otázky. Dobrý večer. V USA i světě hordy s pochybnou podporou prosazující četné zvrácenosti, zejména rasismus, ničící sochy, osobnosti dějin, zakazující filmy, potlačují lidská práva, jako například svobodu projevu a slova. Paralely s hnutími jako nacismus, pálícím i knihy jsou až obludné. Domníváte se, že právě po vzoru nacistů bude následovat další degradace občanských svobod a práv a že toto slouhové cizích zájmů, jako například Piráti, budou chtít realizovat i v České republice? Díky za odpověď Jirka z Pardubic. Tak kdo byste se, pánové, toho chtěl ujat? Dobře. Já bych si vzal slovo. Takto, já vlastně v tuto chvíli pracuji na překladu jedné velmi zajímavé knihy, která se de facto vztahuje přímo k tomuto tématu. Je to kniha Sergeje Karamurzy Manipulace vědomím. Uvidím, jak se mě podaří dotáhnout. Byl bych rád, kdyby byla hotová ještě před Vánocemi, ono to není až taková sranda, ale ve své podstatě toto je přesně to, co jsem tak nějak nakous o té filozofické rovině. Ono je to vlastně o tom, jakým způsobem se vlastně zrodil fašismus a jakým způsobem se vlastně rozvíjí ta liberální společnost. Ono ve své podstatě, ano, dneska to tak vidím, že liberální, že takovým přirozeným pokračováním té liberální společnosti je právě fašismus a že prostě to, jak se to takhle, to, jak se to vyvíjí v tuto chvíli, je takový ještě kapánek složitější, ale ve své podstatě ne až tak tolik tomu vzdálené. Myslím, že ta kniha Manipulace vědomím do značné míry do těchto otázek bude vnášet jasno. Tak já vemu další otázku.
Píše vám posluchačka Bára. Dobrý večer všem. O Katyni mi polští přátelé vyprávěli v 80. letech. Žili jsme všichni v bludu, včetně režiséra Vajdy. Jak je to možné? Co ty lidské osudy? Děkuji za pořad, Bára. Tak. Teď netuším přesně, kam paní číslečna Bára míří, protože v Polsku vždycky byla určitá část společnosti, která tou černou měrou jaksi věřila v to, že polské důstojníky, kdo mělo elitu národa a tak dále, povraždila NKVD. To navazovalo na letité animozity rusko-polské, polsko-ruské, které mají jaksi svoje historické důvody a tak dále. Pravda je, že sovětská a vůbec tehdejší socialistická literatura, propaganda, média a tak dále se té Katyni nějak zvlášť nevěnovali. Pro nás, když to tak řeknu, to byla s prominutím malá kapička v obrovském moři nacistických zločinů. A nebyl tedy, já jsem tady uvedl jedno číslo, v té samé smolenské oblasti 433 tisíc civilistů povražděno nacisty, prokazatelně. Čili nebyl důvod se tomu nějak věnovat, dokud se z toho stalo něco víc než Goebbelsovská legenda. Tak teď nezbývá, než prostě reagovat fakty, svědectvími a podobně a rozebrat se v tom objektivně a ne ponechat toto téma, co by hříčku, řekl bych, vytváření nebezpečných obrazů nepřítele. Pane Šifine, chtěl by se vyjádřit k otázce Báry, jestli nám pan režisér Vajda. Já teda jsem neviděl žádný film od Vajdy, který by se týkal Katyně, to se musím přiznat. A taky se musím přiznat, že v těch letech minulého režimu jsem vnímal masakr v Katyni jako hodně rozporuplnou záležitost a to jsem neměl ani 20% informací, které mám teď. Tak pane Šifrine, jak vy to vidíte z hlediska Poláků? Takhle, tady ti, co četli tu moji knížku, tak tam je stať, která se jmenuje Vyšší princip. Je to citace vlastně jedné ruské knihy. A já bych z ní několik teda odstavečků a zkusím tak nějak zkráceně přečíst. Tam je víceméně odpověď na tuto otázku. Tedy cituji. V Berijově zprávě jste viděli přesný seznam zajatých polských důstojníků podle hodností, kteří se nacházeli v sovětských táborech. A zde máte seznam sovětských pilotů podle hodností, kteří provedli taran. Nějaký seznam. Chci upozornit polskou stranu, že když se důstojnické hodnosti objeví na takovémto seznamu, je to pro tyto důstojníky mnohem větší čest a užitečnější pro zemi, než když se objeví na seznamech zajatců. Pamatujeme si, že v roce 1939 po 17 dnech války polská elita uprchla do Rumunska a opustila lid a armádu. Sovětští komunisté, sovětská elita, lid a armádu neopustila. Když jsme psali, že komunisté tvořili 2% obyvatel, ale mezi taranujícími piloty jich bylo 63% a 34% byli kandidáti na elitu, komsomolci. Přibližně taková musí být elita státu, aby měla právo se tak nazývat. Elitou jsou lidé schopní mobilizovat veškerou svoji odvahu, aby ve chvíli nebezpečné pro vlast jí mohli věnovat svůj život a ne přihlouplí profesoři schopní pouze mobilizace veškeré své podlosti, když jde o umístění svého zadku na ministerská křesla. Ano, za dobu Gorbačova se i v Sovětském svazu elita, zvláště vládnoucí elita, stala stejnou, neli ještě horší sračkou, jaká byla v Polsku v roce 1939. Ale co se tím mění? I dnes lidé potřebují elitu a nikoli v hovno. Stejně tak národy Sovětského svazu jako národ Polska. Bohužel dnes nás Poláky spojuje pouze toto. Polští důstojníci v Katyňském lese dostali do zátylku německou kulku. Není to spravedlivé, ale ani sovětská kulka by nebyla ta správná. Pouze polská kulka by byla tou nejvyšší spravedlností. Ano, ano, ano. Ano, to jste řekl dobře. Já teď přečtu další otázku. Jinak, vážení přátelé, můžete i volat, já jsem to zapomněl říct, takže telefon 731 720 756 je zapnutý, tak můžete i volat. Tady Sláva Rodu, na téma Katyň zrobil fajný video polský aktivista Aleksandr Jablonský. Je to absolutní šleha, kdo neviděl, doporučuji na YouTube, je to furt ke slévnutí.
Perun s vámi, Martin ze Slezska. Tak já jsem to neviděl, myslím si, jestli jste to viděli, vy ten dokument od pana Jablonského. Ne, já ne. Neviděl jsem to, takže nemohu reagovat. Děkuji za upozornění. Tak já se tady mám další zprávu. Dobrý večer, pánové, pěkný pořad. Můj dotaz zní, myslíte si, že Lavrentiy Beria věděl o tom, že se manipuluje s důkazy o Katyni? To je první otázka. A druhá, u nás je vykreslován jako zrůda. Myslíte si, že byl skutečně takovou zrůdou, anebo to z něj udělal Chruščov v boji o vůdčí osobnost po Stalinově smrti, píše posluchač Martin. Tak se dohodněte, pánové, kdo začnete. Tak jestli já začnu teda krátce. Lavrentiy Beria vedle Josifa Stalina patří k nejdemonizovanějším postavám dějin. To je člověk, který vykonal spoustu věcí nespochybnitelných. On řídil sovětský jaderný projekt. On musel převzít za velké vlastenecké války některé úseky, aniž na něž jiní nestačili. Kdo ho viděl zblízka a nebojí se, nebál se to říkat nahlas, tak ho popisuje jako velice schopného člověka. A ano, tam šlo o mocenský střet, kdy podle všeho Lavrentiy Beria se dopracoval k faktům o velice podezřelých souvislostech náhlého úmrtí Josifa Stalina. A zřejmě musel být provozen ze světa rychleji, než by to někde řekl nahlas, aby to se to stalo směrodatným. Ostatně ten fakt, že tvrzení, že byl souzen teprve v prosinci 1953 a na základě toho soudu popraven, je značně zpochybněno, protože ty protokoly, kdo je viděl, tak říká, že to je absurdní a dokonce jeho podpisy, každá ze stránek toho protokolu je podepsáno úplně jinak. Podle všeho byl zastřelen po návratu z NDR, když tam probíhaly ty bouře v červnu 1953. Lavrentiy Beria zřejmě věděl o hodně věcech, které by mohly vést k rozluštění o 109 hádanek, a to podle všeho vedlo k tomu, že se ho Chruščova parta musela velice rychle zbavit. Kdyby žil déle, možná bychom se dozvěděli spoustu věcí, které se dnes dohledávají zpětně a jenom částečně. Pane Šifrine? Tak to, že Beria věděl, co, nebo nevěděl, co si o manipulaci. Je to kapánek složitější. On v podstatě, Beria, přišel do nejužšího sovětského vedení jako člověk, který dostal za úkol dát do pořádku bezpečnostní složky. Potom začala válka a on byl v podstatě nasazen jako takový klíčový řídící pracovník, který dával do pořádku fungování hospodářství za války. Po válce začal závod o atomovou bombu. Zase právě tuto kritickou záležitost dostal za úkol Beria. Beria po 45. roce nevykonával funkce v bezpečnostních složkách. K tomu ho v podstatě povolal Stalin až někdy v únoru, nebo že ho oznámil mu, že ho povolává k tomuto úkolu v únoru roku 1953, krátce předtím, než byl zavražděn. Takže Beria v podstatě měl převzít a nakonec převzal bezpečnostní složky, jak NKVD, tedy vlastně ministerstvo vnitra a i ministerstvo státní bezpečnosti, dostal za úkol je dát dohromady a při té příležitosti se začal zabývat Stalinovou smrtí. To, co řekl pan Skála, Beria se k čemu si dopracoval, že bylo nutno se ho urychleně zbavit. Ale to už byly jaksi jiné sítě, které se o tohleto postarali. Takže Beria v tomhletom případě, řekněme, k tomu přišel jako slepý k houslím. Samozřejmě, co dál, jak je to, v podstatě já to vidím
tak, že Beria je první po ďáblu, Stalin je až druhý. Jo, zhruba takto stojí legendy. V jeho případě je to, myslím si, že naprosto scestné, ale ono je to stejně scestné i v případě Stalina. V každém případě tento člověk byl nesmírně pomluven. Zřejmě hlavním důvodem bylo to, to samé ostatně potom na 20. sjezdu v případě Stalina, tam se jednalo zřejmě především o toho pomluvit, tyto dva lidi pomluvit takovým způsobem, aby se nikdo ani nepokoušel zjišťovat prostě, kdo je uklidil z cesty. Já to teďka položím dotaz já, když dovolíte. Ano, o Stalinovi a o Beriovi, přesně se to, pane Šifrině, řekl, je to ďábel číslo jedna, číslo dva, ale v současné terminologii a v současném, řekl, rozvrstvení sil se vůbec nehovoří o Jagodovi a Ježovovi. A já jsem z vaší knížky se dočetl, že právě tito dva lidi byli v podstatě těmi lidmi, kteří páchali to, co je přičítáno Beriovi. Takže se ptám vás obou na to, jestli jsem to takhle pochopil dobře. Pochopil si to správně, Vladimíre. Beria byl, se stal šéfem bezpečnostních složek po této velké vlně teroru, aby ji zastavil, aby zjednal nápravu a pořádek. A to se stalo na sklonku 30. Ano. Já bych v této souvislosti jenom doplnil jednu takovou věc. My tady máme jakási občas dost fantastická čísla, občas ještě fantastičtější. Já jsem se vlastně těmi čísly v té knize taky zabýval a jak si nemůžu si pomoct, docházím k závěru, že tato čísla jsou v samé své podstatě nesmyslná. Jo, tedy teď nastává otázka, co vlastně konkrétně v tom Sovětském svazu se někdy v těch letech 37-38 stalo. To, že tam byla nějaká mocenská spiknutí, dá se říct i jedno z nich, jednomu z nich velel právě Jagoda, jo, a to, že se tam jaksi funkce hlavního koštěte ujal člověk, kterému velmi rychle došlo, že by se o něco takového mohl taky pokusit. Jo, to je naprosto bez diskuze, ale tam bude takhle. Ono je naprosto nespochybnitelné, že tam k nějakým, řekněme, nadměrnému počtu poprav došlo. Tragédie je v tom, že my nejsme v žádném případě dneska schopni toto nějakým způsobem kvantifikovat. Jo, že podrobný rozbor těch čísel ukazuje na tak gigantické fabulace, že prostě věřit se nedá vůbec ničemu. Jo, je tedy otázkou, takhle, tady jedna taková podstatná záležitost. Já jsem vlastně veškerou tuto práci založil na knize, podle které se jmenuje první hlava té knihy, to jsou ty stíny zapomenutých předků. Ano. No a v této knize se praví, že že v podstatě ve společnosti se může ujmout vlády pouze ten, kdo to, že alespoň rámcově s tou společností myslí dobře. Může se ujmout vlády pouze ten, kdo nevyvolává zbytečné vnitřní ztráty té společnosti. Ono takovéto věci potom velmi rychle ztrácejí jaksi podporu toho lidu. A ono třeba o tom bude i tato kniha Manipulace vědomím, kde se mluví o nějaké teorii hegemonie, tedy v podstatě o tom, že vládce, pokud chce vládnout, tak musí vykonávat úkony, aby si udržel lid na své straně. Jo, naprosto bezpodmínečně. To je Machiavelli, ale prostě nejen on. Tady konkrétně je citován Gramsci, což byl italský komunista, který za Mussoliniho seděl v base, tam napsal velmi zajímavou knihu, která se v podstatě stala jedním ze základů toho, jak se dnes manipuluje s lidma. Jo, ve své podstatě jeho dílo bylo zneužito. On to psal, aby lidem vysvětlil, čemu se mají bránit. Ve skutečnosti to bylo využito právě proti lidu. Jo? Tam je zhruba taková záležitost. No a tady prostě
on i ten Jagoda ve své podstatě kolem Ježova je ta otázka Kapánek těší, pokud jste to četl, tak že četl, to je ten pozorně. Jeho psychologický portrét, tak ale v každém případě relativně soudný člověk, přestože že jo, řekněme, byl to zhýralec a tak dál, proutník a tak podobně, ale pořád, pokud chtěl aspirovat na nějaké převzetí moci, tak prostě takovýchto skutečností nebo takovéto skutečnosti prostě musel zachovávat. Tedy ano, něco tam bylo a my v žádném případě nejsme schopni říct, v jakém to bylo rozsahu a prostě to, že to bylo darebáctví, je taky pravda, ale prostě tady narážíme do... Takto, sovětské dějiny jsou prosypány obrovským množstvím padělků a v podstatě dneska je velmi obtížné zjistit, k čemu skutečně došlo a jaké bylo postavení těch jednotlivých lidí. Jagoda prostě nic moc, ale nemohlo to být ani až taková hrůza, že bychom prostě řekli, že prostě za ním prostě kudy šel, tudy střílel lidi. Jasný, jasný. Tak, pánové, mám tady další dotaz. Hned vám ho přečtu. Dobrý večer, pánové. Jak strašně pravdivá byla výpověď Edvarda Beneše v jeho knihách, zvláště o pilsudského Polsku. To samé, nebo velmi podobné, dnes slyším z úst Putina. Souhlasíte? Ptá se Petr z Dětkase. Zcela určitě. Já mám pročtený Benešovy spisy velice detailně a mohu jenom potvrdit, co říká posluchač. Beneš tam zdůrazňuje, že například polský velvyslanec, za ním Edmech Mnichova, běhal ještě agresivněji než německý a dožadoval se, abychom opustili onu Těšínsko, které nám Poláci zabrali v součinnosti s Hitlerem. Ano. Abychom ho opustili ještě rychleji, než jak to od nás požadoval Wehrmacht v takzvaných Sudetech. Takže to je svatá pravda a mě uráží vysloveně. A nikdy se s tím nesmířím, když se dnešní polská pravice hlásí ke svým předchůdcům, tedy lídrům onoho velmi totalitního polského režimu ve 20. a 30. letech. Líčí ho jako jakéhosi svatouška, kterému pořád někdo ubližoval. Vladimír Putin velice přesně popsal to, o co jde. Kdyby bylo více času, můžeme si přečíst z Benešových memoáru dlouhé pasáže na téma, na které se táže posluchač. Takže ano, to se dá prostě jedině potvrdit. Je to tak. Myslím si dokonce, jestli mu ještě krátce. My jsme některým věcem z doby před druhou světovou válkou, poté, co se ta v průběhu války nakonec se vytvořila antitrovská koalice, tak jsme některé hříchy mistrů liberální fráze, abych tak řekl, nechávali mimo publicitu. Řekli jsme si, dobře, nakonec jsme se sešli na jedné lodi a není třeba to otevírat. A jestliže dneska někdo má tu neskutečnou drzost tvrdit, že viníkem války je Hitler a Stalin stejně, nebo nacistické Německo a Sovětský svaz, a ještě se tváří jako nějaký ublížený sám, přestože tehdejší polský režim po dlouhé roky připravoval společnou agresi s Wehrmachtem na východ, prostě se vším všudy, tak je třeba ty kostlivce prostě vytáhnout ze skříně všech a všech těchto demagogů a otřískat tím je s proměnutím olipák. Mimochodem, Winston Churchill se o totalitním polském režimu předválečném vyjádřil velice přesně, řekl, že to byla největší evropská hyena. Pane Šifrine, váš názor? No, já bych možná citoval zase, co jsem vyhrabal někde, směrnici odeslanou v předvečer uzavření Mnichovské dohody polským ministrem Beckem vyslanci v Berlíně k rozhovoru s Hitlerem. Za prvé, vláda Polské republiky konstatuje, že s ohledem na pozici, kterou zaujala, paralyzovala v nejširším smyslu možnost intervence Sovětů v české otázce. Za druhé, Polsko považuje vměšování Sovětů do evropských záležitostí za nepřijatelné. Za třetí, v průběhu minulého roku polská vláda čtyřikrát odmítla připojit se k mezinárodnímu vměšování na obranu Československa. Za čtvrté, bezprostřední polské nároky se omezují oblasti Těšínského Slezska.
Ano, to se mi taky tam do toho. Tady mám dodatek od Báry. Pánové, překvapuje mne, že neznáte poslední Vajdův dojemný velkofilm s názvem Katyň z roku 2007. Byl i v televizi. Jasně, že je tam vina Sovětů. Tak paní nebo slečno Báro, já se na televizi skoro nedívám, já na to totiž nemám čas a ani v roce 2007 jsem na to neměl moc času, takže já ten film nemohl vidět, protože říkám, televizi se téměř nedívám. A u pánu je to asi tak, protože jsme, aspoň předpokládám, velice hodně vytížení. Nicméně mám tady další dotaz a to je, dobrý večer, pánové. Zmínil jste tam, pane spisovateli, že Stalin byl zavražděn. Já jsem se domníval, že Stalin zemřel na chorobu a že mu nebyla poskytnuta jenom záměrně lékařská péče. Jak to tedy se Stalinem bylo? Ptá se posluchač Josef. Tak to, tady tuto záležitost, jak si o této záležitost napsal knihu jakýsi pan Mironin, on je to pseudonym někoho jiného, to je jedno. V každém případě je to člověk, který má medicínské vzdělání, pracuje jako lékař a on, ta kniha se jmenuje přibližně něco jako soudní rozbor. Já tohle to tady teď nemám najít. Takto. On rozebírá prostě ty lékařské zprávy, které o Stalinovi jsou známy a dochází k tomu, že Stalin by byl otráven buď přípravkem zvaný Dicumarol, nebo ještě jeden je podobný, teď si zrovna jsou to poměrně známé přípravky, které se používají jako protisrážlivé. Ano, ano, ano. Takže oni vlastně tímto způsobem mu vyvolali vnitřní krvácení. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, tady paní Irena, přeju vám krásný den. Kdyby nebylo Ruska, tak nemůžete takhle vykládat, protože žijem kvůli ním, kvůli Sovětskému svazu, správně to tak má být. A jináč by ti jiní protestanti nemohli ani řvát a vyřvávat, ani Poláci, protože by nežil nikdo. Děkujeme našemu Sovětskému svazu, děkujeme Rusku, děkuji, že žili moji rodiče, že jsem se mohla narodit. Tata byl Maďar a moje maminka polomaďarka, takže takhle děkuji tomu Rusku, že mohli jsme žít. A nemohli by si takhle ti piráti vyskakovat, nikdo by nemohli překrucovat historii, nikdo by nemusel scházovat sochy, protože to vlastně dělají, že žijou díky našemu Sovětskému svazu. Je to tak? Co by na to? Děkujeme, poslouchejte v rádiu, paní Jirenko. Naschledanou. Sluchačka má svatou pravdu, já to formuluju tak, že tak jako Rudá armáda a Sovětský svaz nám za cenu takovým hrdinstvím a za cenu takových obětí nám ještě nikdy nikdo za celé naše dějiny nepomohl. A plně bych podepsal to, co říká paní posluchačka. Není třeba to asi nějak zvlášť prostě rozvádět. A jenom mě mrzí, někdy tak žertuju v hořce, že jak si, když se třeba bojuje a nasazuje život, životy statisíců lidí, že se nemůže vědět dopředu, kdo si to zaslouží a kdo ne. Zkusme si představit, že by se vědělo dopředu, kdo se bude chovat potom slušně a kdo ne. A mohli by být osvobozeni jenom ti, kdo si to zaslouží. Ti ostatní by mohli skončit někde u severního ledového oceánu, jak je tam chtěl prostě Hitler vystěhovat, poněmčení anebo případně jaksi vyhlazení. Tak myslím si, že není spravedlivé, aby bylo 144 tisíc hrobů sovětských vojáků, kteří položili život za hranicemi vlastní země za naši svobodu, a aby se o něk nějaký moula prostě a amorální zrůda prostě o ní otírala. To mě přijde nespravedlivé. Pepo, ty souhlasíš taky s tím, že byl Stalin zavražděn? Motivů, proč ho zproudit ze světa, bylo hodně v tu chvíli. To by bylo na samostatné vyprávění. On chtěl v podstatě předávat moc, už měl vybraného předsedu vlády a tak dále a tak dále. A je pravdou, že celá ta všechno to, co se ví o posledních hodinách a dnech jeho života, vznáší spoustu otazníků a minimální teda ten otazník spočívá skutečně v tom, proč ho nechali
kolem 24 hodin bez lékařské pomoci, ano. Ač musí, a tak dále. A do toho, co říká kolega Šifrin, ano, já jsem dokonce zaznamenal i verze o jiných jedech a tak dále. Tvrdit to kategoricky nemohu. Je pravda, že přímí svědkové toho všeho zmizeli ze světa často během několika málo dní, šéf jeho ochranky, té dače a tak dále a tak dále. Čili tam těch otazníků je skutečně moc a moc. A vypadá to, že ta parta kolem Chruščova věděla, já řeknu podstatu té věci. Stalin měl v úmyslu přeskupit, řekl bych, dělbu pravomocí mezi stranou a státem a chtěl zavést velice racionální systém, o tom jsou doklady, že by řízení státních záležitostí, ekonomikou počínaje až po bezpečnost, zahraniční politiku, bylo v rukou vlády a příslušných státních institucí a strana by se zabývala v podstatě politickou výchovnou prací a výchovou, řekněme, vlastních kádrů, jak se tomu tehdy říkalo. To se dozvěděli lidé typu Chruščova a pochopili, že by jaksi jejich moc rapidně poklesla. A lze dovozovat, když to přímo dokázat, asi nikdo nemůže dneska, že minimálně silná motivace zabránit tomu všemu tu byla. A konec konců Pantelejmon Ponomarenko, který se měl stát předsedou vlády, tak byl Chruščovem odstaven potom velice rychle a někteří další, kteří jaksi byli navrhováni do vrcholných státních funkcí, byli také odejiti, jak se někdy říká. Čili těch, řekl bych, okolností a indicí a signálů tohoto typu lze nalézt opravdu hodně. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, Pepa ze severu. Já k tomu Beriovi, jo. Beria byl od začátku pravá ruka Stalina. On tenkrát nechal zavřít známou herečku době v ruském kupení. A on byl pohlcen mocí, podle mě, Beria. A on věděl, že po Stalinovi nastoupí on. A taky po jeho smrti se okamžitě snažil vlastně v tom důmě ruský působit tak, že se ho všichni zalekli, protože věděli, takže byl pak odstraněn. Ale ty jeho choutky k těm, já jsem slyšel, že i jezdil po městě a vybíral si mladé holky. To jsou, jo, takový legendy. Čiko, poslouchejte v rádiu. Dobře, budu poslouchat a krásný pořád. Je to opravdu na další povídání. Jasně. Krásný večer a dobrou noc. Dobrou noc. Hezký večer. Tak prosím, pánové. Tak jo, řekni to, jak to je, prosím tě, jak ty holky, jak... Já bych tímto možná avizoval ještě jednu záležitost, kterou jsem takhle původně, když jsem začal vůbec se hrabat v záležitostech kolem Stalina, tak několik let mi trvalo, než jsem vůbec začal nacházet první prameny, jaksi, které měly trošku hlavu a patu. A vůbec prvním takovým pramenem, který tímto jako oznamuji, že je v podstatě připraven k vydání, byla kniha Alexandra Bušková, jsou to dvě knihy, jedna se jmenuje Rudý car a druhá Ledový trůn. A právě v této druhé knize, v tom Ledovém trůnu, autor nádherně, jinak je to nejčtenější současný ruský autor, má desítky milionů, celková tiráž jeho knih jsou desítky milionů knih, tuším, že když já jsem kupoval tyhle dvě knihy přibližně někdy rok vydání 2011-2012, tak se tam myslím psalo asi o 20 milionech, o tiráži 20 milionů knih. On nesmírně dobře píše a nádherně popisuje jakoby takovou událost, jak prostě Beriova rodina doma obědvá, včetně jeho vnučky, a tam nějaký dva pochopové nesou v pytli někoho zmítajícího se nějakou školačku, která potom má nějak, že jo, upokojit Beriu. No, nádherné povídání, zhruba to tak odpovídá této úrovni. Beria, ano, takovéto věci se na Beriu navlíkly, ale to jsou záležitosti těchto legend. Jasný. Já bych tady měl další dotaz. Dobrý večer, pánové.
Vrátím se ke Katyni. Četla jsem, že se tam našly dopisy v kapsách těch zavražděných, kde tam je napsáno, že jsou vězněni sovětskou armádou. Co je na tom pravdy? Našlo se tam v těch dokladech něco takového, ptá se posluchačka Miriam. Prosím vás, tam je to asi takto. Ta situace původně, když sovětská armáda začala postupovat vpřed, tak to bylo za situace, Polsko de facto přestalo existovat. A tudíž, jak si sovětská vláda vůbec nepředpokládala, že existuje cosi jako polská armáda. Polsko už prostě neexistovalo, polská armáda tudíž také ne. A tudíž sovětská vojska vůbec nepovažovala zpočátku za nutné ty vojáky zatýkat. Prostě je odzbrojovali a propouštěli. Teprve vlastně pod tlakem Německa, které to považovalo za porušení smlouvy o neútočení, tak Sovětský svaz vlastně zřídil onu zprávu těch válečných zajaců a tyto vojáky tam umístil. Tyto vojáky tam umístil jako takhle. On je tam v podstatě, jak se to říká, on je tam umístil, ale oni ani neměli statut válečných zajaců, protože Polsko nebylo se Sovětským svazem ve válečném stavu. K tomu došlo právě, to byla ta záležitost toho Sikorského, to vyhlášení války Sovětského svazu, kdy teprve dodatečně tito vojáci se stali válečnými zajaci. Tedy to je jedna taková záležitost. Teď jsem se do toho zamotal. Můžu poprosit Dopisy těch vojáků jsou nalezený. Posluchačka se táže, zda byli napřed v sovětském zajetí. Ano, to přece nikdo nepopírá. A jak správně říká kolega Šifrin, zpočátku vůbec nebyli zajetci. Já jsem předtím uváděl, že jich 10 000 byli propuštěni okamžitě ti, co byli ze západního Běloruska a západní Ukrajiny. Došlo dokonce k výměně těch, kteří chtěli jít na polské území obsazené Wehrmachtem, tak ti tam byli propuštěni. Opačně ti, co chtěli jít z území polského obsazeného Wehrmachtem na sovětské území, byli propuštěni. A nikdo nepopírá, že nakonec se stali z nich i váleční zajatci. Poté, co polská vláda vyhlásila válku Sovětskému svazu kvůli tomu, co se stalo v roce 40, kdy pobaltské republiky se připojili k Sovětskému svazu, jak si při přípravě na druhou světovou válku, na velkou vlasteneckou válku. Ale z toho, že měli po kapsách někteří dokumenty nebo písemnosti, nebo dopisy o tom, že jsou v sovětském zajetí, ještě neplyne, že NKVD postřílela. To přeci to jsou různé věci. Tak, pane Šipřiny, chtěli byste k tomu něco dodat? Takhle, je to tak, jak říká pan Skála, ona je tam ještě vlastně potom ta věc, tam je takhle, tam byla totiž skupina těch válečných zajaců, s kterými byly problémy. Ono v podstatě se nejednalo jenom už potom o válečné zajace, jednalo se tam i o další lidi začené na těch územích, kteří prostě začali vyvolávat teror proti místnímu obyvatelstvu. Jo, to jsou, to, dá se říct, můžeme tomu říct, taková polská specifika. A došlo k tomu, že tito lidé byli nakonec převedeni takhle. Oni byli původně, ty tábory pro válečné zajece jsou vojenská zařízení. Ale oni byli nakonec převedeni pod NKVD, tedy v podstatě pod právě ty trestní orgány. Jo, k tomu byla to taková trochu složitější záležitost, najdete to v knížce. Prostě ano, byli válečnými zajaci, byli v zajateckých táborech, ovšem připomeňme takovou zajímavou věc, tam, kde byly ty zajatecké tábory, tak tyhle ty, takhle ono se to jaksi dá najít v literatuře, že ku příkladu, za zajatecký tábor se v podstatě dala považovat akorát kuchyně, kde se jakž tak tito váleční zajaci scházeli a potom se víceméně rozbíhali po místních tržištích, kde šmelili. Tam byly i takové
tyto věci. Jo, samozřejmě nakonec toto asi bylo všechno příčinou toho, že došlo k tomu změně jejich postavení na v podstatě jak, na odsouzené, že byli souzeni podle toho, jak v podstatě nechal odsoudit Beria v rámci svých pravomocí, to on skutečně k tomu ty pravomoci měl, zase v knize je to uvedeno, o co se jednalo. A potom již jako trestanci, jak si takovouhle možnost neměli, no a jak to třeba poznamenává Muchin, že bylo jim umožněno, aby v potu své tváře při práci na opravách silnic měli možnost přemýšlet o obraně své vlasti. Tak pánové, máme po 9. hodině, budeme muset končit. Já se omlouvám posluchačům, které jsem nepřečetl, u nich jsem nestačil přečíst všechny SMSky, protože jich bylo hodně. Omlouvám se i posluchači, který se teďka snaží dovolat, protože už máme po pořadu. Ale s vámi bych se, pánové, zaprvé bych vám chtěl poděkovat oběma dvěma. A za druhé bych se chtěl s vámi potom s panem Skálou spojit, protože bychom si měli udělat pořad také nejenom o Katyni, ale vůbec o Stalinovi jako osobnosti. Protože ta kniha, pane Šifríne, ta otevírá oči mnoha lidem. Já jsem to z velké části věděl, ale přesto jsem tam našel podrobnosti, které mě, jak to říká pan Klaus, donutili nazdvihnout obočí. Takže, jestli budete souhlasit, já se potom s vámi domluvím na dalším pořadu. Jinak samozřejmě vám... bude mě těšit. Velice rádi, Vladimír, děkujeme za pozvání. Takže, pánové, já vám děkuji za váš čas, za krásným povídáním. Už se budu těšit, pane Šifrine, na další vaši knížku. A ať se vám vaše práce daří. Mějte se moc hezké, dobrou noc. Dobrou noc. A dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s pány Josefem Skálou a spisovatelem Jiřím Šifrínem. A my dneska máme další pořady připravené, tak já doufám, že se vám budou líbit. A já jenom avizuji, že zítra od 19 hodin tady přivítám ještě po Skypeu, přivítám pana Zdeňka Chytru s dalšími informacemi o tom, co se děje ve světě. Takže to bylo ode mne ze studia Beta také všechno. Přeji vám příjemný další poslech a dobrou noc.